Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velmi rád, že vás mohu přivítat na zahájení krajské volební kampaně koalice občanských demokratů se Starosty pro občany. Bude se jednat o krajské volby na Vysočině s tím, že vy víte, že krajské volby budou probíhat celkem ve 13 krajích a v 10 z nich jdou občanští demokraté do voleb s podporou nebo přímo v koalici s dalšími stranami. Já jsem velmi rád, že nám na Vysočině se podařilo uzavřít koalici se Starosty pro občany. Já jim někdy říkám, omlouvám se Karlu Janouškovi, malí starostové. Ten důvod tady vysvětlí lídr naší kandidátky Vítězslav Šrek. Já jenom v tuto chvíli řeknu, že mám velmi dobrý pocit z lidí, které na kandidátce máme, ať je to již zmiňovaný lídr kandidátky, zkušený jihlavský zastupitel, zároveň ředitel Domova pro seniory ve Velkém Jizříčí Vítězslav Šrek, nebo starosta Police a vlastně druhý muž na kandidátce Karel Janoušek. Na třetím místě máme člověka, ženu, která je z druhého největšího města v kraji Vysočina Střebíče, je to Martina Bártová. Na čtvrtém místě je tady zkušený lékař, pan doktor Radek Černý ze Žďáru nad Sázavou. Na pátém místě starosta Vepříkova, obce Vysočiny, obce, která se stala obcí České republiky a člověk, který má sebou velkou práci právě pro malé obce a může být pro některé vzorem. Potom na místě šestém je tady zástupce Havlíčkobrodská, náš psycholog, magistr Sojka, a na sedmém místě z těch, co tady máme přítomny, je to potom Karel Kratochvíl, starosta Humpolce. Tolik naši kandidáti, kteří jsou zároveň garanty jednotlivých programových priorit, které máte v tomto našem programu, a já věřím, že si ho přečtete a že budete pečlivě kontrolovat, zda ty priority poté, až ty volby vyhrajeme, plníte. A nyní poprosím lídra naší kandidátky Víťu Šreka, aby se ujal slova. Děkuji, pane předsedo, pěkné dopoledne, milé dámy, milí pánové. Vítejte na dnešním tiskovém briefingu. Jeho účelem je, abychom jednak oficiálně vstoupili do další fáze naší volební kampaně, protože nějaké přípravné kroky jsme samozřejmě dělali. Dnes bychom rádi představili už hotový volební program. My jsme na svém volebním webu Probuďme Vysočinu prezentovali našich 6 volebních priorit, které považujeme pro fungování kraje za důležité a zásadní. Ty priority jsme rozšířili, to znamená, máte k dispozici dnes už volební program, který samozřejmě bude i elektronicky zveřejněn a ke stažení. Ten program je v podstatě skutečným průsečíkem programů občanských demokratů a starostů pro občany. Tato koalice vznikla z toho důvodu, že vnímáme potřeby našeho kraje velmi podobně. Vnímáme to, že kraj by opravdu měl být servisem jak pro velké obce, tak podporou těch malých obcí. To znamená, chtěli bychom, aby život na Vysočině se odehrával jak ve městech a samozřejmě v jeho metropoli, kterou je Jihlava, tak i v těch menších obcích. Máme podobné představy o tom, jak to chceme udělat. To se konec konců můžete dočíst v našem programu. A já bych vám dnes rád představil postupně sám za sebe i za své kolegy a kolegyni. Bych vám rád představil jednotlivé části toho programu a rád bych to udělal v takové kostce. A aby bylo zřejmé už od začátku, že to, co říkáme, myslíme vážně a hodláme naplňovat, tak já bych rád představil naši kostku. Tak, takhle vypadá naše kostka, která má 6 stran. Na těch 6 stranách jsou všechny naše volební priority. My jsme tu kostku využili, protože nám to jednak takhle matematicky pěkně vycházelo, ale zároveň bych chtěl ukázat jednu zásadní věc, že my na té kostce máme jasně rozdané role. To znamená, nepotřebujeme ani teď, ani po volbách házet kostkou a hledat, co na koho padne. My dneska už zkrátka víme, kdo z nás je na co odborní, kdo bude garantem které klíčové aktivity. A já bych začal hned, klíčové aktivity, jsem trošku v projektech, myslel jsem priority. A já začnu hned tou první prioritou,
Zdraví kraj, ochrana půdy, vody, lesů a vzduchu. Karle, předávám slovo. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych za starosty pro občany představil naši první prioritu a myslím si, že ta priorita je důležitá pro nás všechny v našem kraji, České republice a kdekoliv jinde. Je to půda, vzduch, voda, lesy. Dnešní nebo letošní rok je takový trošku zvláštní. Samozřejmě od začátku přes pandemii až vlastně po nebývalé srážky, které nám chyběly a byl tady deficit vlastně celý rok. Nám chyběly srážky celý kalendářní rok, co se teď trošku napravilo. A naši vlastně společnou kandidátku tvoří společné priority a my dlouhodobě s občanskými demokraty jako starostové pro občany těch menších obcí, městysů a měst spolupracujeme a ty priority nebylo složité připravit, protože my ty názory na vedení a řízení a budoucnost kraje Vysočina máme, dá se říct, stejné. Pro nás, jak jsem řekl, a zdědili jsme v našem kraji přírodu, lesy, půdu, vodu a je naší povinností všech, aby jsme pro naše další generace, které přijdou po nás, zase znovu tuto půdu, lesy, vodu, vzduch a přírodu a zdravý kraj, který tady vždycky byl, předali aspoň v takovém stavu, jaký jsme ho přebrali od našich dřívějších generací. Samozřejmě, když jsem sem jel, tak lesy a vlastně poškozené lesy kůrovcem jsou nejvíc převážně na jihu Vysočiny, odkud pocházím, a je potřeba tyto lesy revitalizovat a postupovat, aby jsme znovu navrátili ty krásné místa, aby jsme měli ty krásné lesy a krásnou přírodu. Co se týká vody, tak není to jenom otázka Vysočiny, ale ta voda, která tady je, musíme zadržovat, je důležitá v naší krajině a je důležitá i pro další kraje z Vysočiny, takže naše voda, která tady je, tak pomáhá životu hlavně Středočeskému kraji a Jihomoravskému kraji. Rád bych se zmínil ještě o kraji Vysočina. My jako starostové, samozřejmě kraj by měl sloužit a byl zřízen k tomu a kladli nám to na srdce, sloužit tomu, aby sloužil vlastně starostům, obcím, potažmo všem občanům našich obcí. Je specifický, máme menší obce do 500 obyvatel převážně, takže ten kraj by měl víc střícaně, nějak, jak slyšíme někdy, starostové v těchto obcích našich jsou schopni a pomůžou si sami, dokonce někdy my tu pro ty obce nejsme. Takže za to bych se chtěl zasadit a i kvůli tomu kandidujeme už po třetí do krajského zastupitelstva, aby opravdu kraj byl tady pro obce a pro obyvatele. A když bude dobře řídit a my potom posléze naše obce, tak se bude dařit našim obyvatelům v těch našich i nejmenších obcích a bude se dařit dobře i kraji Vysočina. Děkuji. Děkuji Karlu Janouškovi. Pomyslný hod kostkou otáčím na další stranu. A neříkám to dobře. Jsem to měl dobře. Priorita číslo 2. Ochrana pracovních míst, podpora zaměstnavatelů, podpora podnikání v našem regionu. Garantem starosta Humpolce, pan Karel Kratko. Tak dobré dopoledne, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám představil tuto kapitolu, která tady byla už zmíněna panem Žirekem. Je jasné, že kraj jako krajská samospráva nemá úplně přímý vliv na to, jak bude podnikání vypadat, jak může být podnikání podporováno nějak přímo tak podobně. To jsou především legislativci, ale myslím, že kraj je schopen pomoci podnikání především ve třech základních bodech, především
dobudovanou pevnou infrastrukturu, tak aby zkrátka podnikání bylo co nejjednodušší, aby se dalo dopravovat, aby se to fungovalo ať už po železnici, ať už po silnici a tak dále. Takže to je jedna ze základních věcí, bez této zkrátka to podnikání nelze nebo lze, ale velmi omezeně. Další věc, o které jsem už trošičku nakousnul, takový ten legislativní proces, kdy především zákonodárci měli řekněme, tomu podnikání nějak na pomoci, ale Kraj Vysočina si myslím, že je velice silný, nebo kraje obecně jsou velice silné instituce, které by měly nějakým způsobem na zákonodárce trošičku v tom nejlepším slova smyslu tlačit, lobovat za zájmy právě těch svých regionů, kdy teda, aby ty procesy pro třeba zakládání firem, pro výstavbu objektů, stavební zákonník a tak dále, aby to byly co nejjednodušší procesy. A věřím tomu, že právě tyto samosprávy krajské jsou schopny vést se zákonodárci dialog na úrovni velice rovné. No a za další, tak samozřejmě krajský úřad je úřad jako každý jiný. A krajský úřad má taky vliv na to, jak bude podnikatel, jak moc rychle bude odbaven při svých požadavcích, při svých přáních a tak dále. Takže tam je to zcela jasné, tak aby třeba ty procesy byly efektivní, aby byly rychlé, bez zbytečného odkládání. A další věc je, řekněme, motivovat lidi k tomu, aby vůbec začali podnikat. Protože bez zdravého podnikatelského prostředí, bez stabilního zdravého podnikatelského prostředí nám prostě fungovat společnost nemůže. Takže to je věc, za kterou se i my můžeme v krajském zastupitelstvu zasadit. A teď, jak už tady byla zmíněna taky krize, takzvaná koronakrize, tam je to úplně explicitně vidět, bez fungování podnikatelského sektoru nemůže společnost fungovat jako celek. Odpověď za mě, děkuji vám. Děkuji Karlu Kratochýrovi. Teď už se nenechám zmást pořadím kandidátů. Představuji třetí prioritu, kterou je zdravý kraj, zdravý obyvatel kraje Vysočina, dostupné zdravotní služby a bezpečí. Předávám slovo zastupiteli kraje Vysočina, zároveň zastupiteli města Žďár nad Sázavou, doktoru Černému. Děkuji, dámy a pánové, dobrý den. Jsem pouze zastupitel města Žďár nad Sázavou v současné době. To nevadí. Dámy a pánové, podle mého žebříčku hodnot je nejcennější čas a zdraví. A pokud se nám těchto atributů nedostává, všechno ostatní ztrácí smysl. Naší ambicí ve vedení kraje, jak pomoci právě ke zdraví občanů kraje Vysočina, je především stabilita. Stabilita ve smyslu zachování dostupnosti a rozsahu zdravotní péče, to znamená především fungování 5 krajských nemocnic. Rád bych, aby jejich spolupráce byla mnohem efektivnější, bližší a racionálnější. Naší vizí je být připraven čelit problémům, se kterými se setkáváme dlouhodobě, což je především nedostatek lékařského personálu, stárnutí lékařů, nedostatek některých odborností. A především bych byl rád, abychom našli odvahu dokázat přijmout i jasná, jednoznačná, konkrétní strategická rozhodnutí. Přijmout vize, konečně definovat a přijmout strategický plán pro rozvoj zdravotnictví kraje Vysočina. Dámy a pánové, zdraví máme jenom jedno. My máme dobrý tým a máme v týmu psychologa, takže věřím, že po krajských volbách probudíme Vysočinu. Děkuji Radku Černému. Tak, dalším tématem, další naší prioritou, rozvoj obcí a života v nich, dostupnost služeb. Předávám slovo, tentokrát se nespletu, předávám slovo starostovi Vepříkova, panu Petru Bártovi. Dobrý den, dámy a pánové. Já bych vám chtěl představit teda podporu obcí a života v nich, rozvoj dostupnost služeb a informačních sítí. Jsem starostou malé obce, vlastně 16. rokem, a dennodenně starostové našich obcí na Vysočině, kterých je vlastně 74, řešíme problémy s tím, že se nám zavírají obchody, zavírají se nám hospody, řešíme dopravu a další problémy. Jak bychom chtěli v
krajském zastupitelstvu prosazovat, aby se na těch našich vesnicích ty obchody podporovaly, i když se to možná kapičku teď začalo dít, a ten život, aby tam prostě neskomíral, aby ta Vysočina, nebo ten venkov Vysočiny, byl pro lidi, kteří tam chtějí žít, prostě místem pro život, opravdu místem pro život. Chtěli bychom navýšit i finanční podporu na výstavbu čistých odpadních vod, občanskou vybavenost, posílit zdravotní péči na těch našich malých obcích, protože, jak jsem říkal, se potýkáme s tím, jestli se jmenoval, tak i dostupnost lékařské péče na těch vysočinských obcích je velice špatná, protože ubývají lékaři, praktici, dětský lékaři a je velký problém sehnat do našich obcí i zubaře. My bychom chtěli podporovat i tyto služby, aby prostě venkov bylo místo pro život, kde se našim rodinám a budoucím generacím bude dobře žít. A myslím si, že proto tato kandidátka nebo toto sdružení Starostové pro občany a ODS, společná kandidátka, k na té Vysočině přispěje. Děkuji panu Petru Bartovi. Podporu rodin. Péči o seniory. Sociální služby. Předávám slovo paní kolegyni Střepčí Martina Bartovi. Dobrý den, dámy a pánové. Kdybych naši kostku nazvala hrací kostkou, tak bych byla ráda, kdyby pod tím textem o rodině a sociálních službách byla šestka, protože rodina je o velké lidskosti, o pokoře a ta šestka v podstatě symbolizuje tátu, mámu, děti, babičku, dědu a to jsou opravdu prvky, na kterých i stojí naše společná kandidátka občanských demokratů a starostů. A to proto, že si stojíme za tím, že rodina, pokud je funkční a harmonická, tak má mít svoji svébytnost, autonomii a není potřeba zasahovat do jejího života. Kraj Vysočina by ale měl zajišťovat pro tyto funkční rodiny dostatečnou síť služeb, podporu zaměstnání, podporu dostupného, finančně dostupného bydlení a případně služeb pro mladé rodiny, mladé rodiče, kteří chtějí zároveň pečovat o děti a zároveň chodit do zaměstnání. Takže to je jeden velký úkol pro nás, aby jsme zároveň zajistili dobré komunitní prostředí, sousedskou výpomoc, schopnost rodin dobře a harmonicky žít a zároveň se i postarali o jednotlivce v těch rodinách, pokud tito jednotlivci potřebují nějakou odbornou pomoc. Čili pro nás je důležité i pamatovat na to, že kraj potřebuje kvalitní a dostupnou síť služeb jak pro rodiny, tak pro seniory. Za prioritu považujeme to, aby místa v domovech pro seniory, v domovech se zvláštním režimem, byla dostupná plošně na celém území kraje Vysočina a byla k dispozici rodinám, kteří už si neví s těmito členy rady. Máme za to, že pokud ale ta rodina je funkční a je schopna se o své členy postarat, tak je dobře pamatovat na to a dále rozvíjet terénní práci a to terénní práci, která opět bude místně dostupná a bude schopná zasáhnout i obce v kraji Vysočina a pomáhat lidem v jejich přirozeném prostředí. Samozřejmě to vše je důležité i zajistit tak, aby síť služeb byla hospodárná a opravdu pamatovala na to, co potřebuje občan a stále tuto poptávku sledovala. Tolik tedy asi za mě z oblasti rodin a sociálních služeb. Děkuji za pozornost. Tak děkuji kolegyni Bartové. A na závěr, jak už bylo řečeno, šestá priorita, což je oblast digitalizace, vzdělávání a velké téma online úřad, bude mít na starost psycholog našeho týmu, kolega Jan Sojka. Dobrý den, dámy a pánové, a díky, že jste si našli čas a přijali pozvání na dnešní setkání. Přemýšlete o změně povolání. Mám tu čest být garantem tématu digitalizace vzdělávání před online. Říkám si, že digitalizace jako taková má vést k úspoře a k efektivitě, tak si dovolím dneska být stručnější s tím, že i v tiskové zprávě máte kontakty a jsem vám plně k dispozici buď to dnes, anebo i v budoucnu. Kdyby cokoliv bylo zapotřebí, budu rád za komunikaci s vámi.
týče online prostoru, říkám si, že my jako Češi umíme celku dobře opanovat online digitální prostor v soukromém sektoru, především ve finančním. Nevím, jak to máte vy, ale mě, když dojde faktura, tak skenuju QR kód na mobilu a za dvě minuty ani nevím, že jsem fakturu zaplatil. Zároveň všem tuto vlastnost, kterou jako Češi máme, tak neumíme využít ve vztahu k veřejné správě, státní správě s rozšířenou působností samospráva, kde v pohledu srovnání s Evropskou unií, tak naše schopnost digitálně komunikovat s úřady a schopnost úřadu digitálně komunikovat s námi je slabě poměrná. Věříme, že to je poměrně nosné téma do 21. století i na úrovni kraje, krajského úřadu, a proto jsme tomuto tématu přiřekli číslo 6. To samé platí i pro vzdělávání v dnešní době, co se týče vědomostí. Vědomosti rostou exponenciálně. V dnešní době od našich žáků a studentů už nemůžeme chtít tolik faktických vědomostí, ale potřebujeme je naučit umět kriticky přistupovat ke zdrojům, které mají, kterých je hodně, tak, aby si uměli vytvořit svůj vlastní světonázor. A to je bezesporu i úloha na krajské úrovni, co se týče krajem zřizovaných středních škol. Tolik za mne a těším se na spolupráci do budoucna. Děkuji Janu Zujkovi. Dámy a pánové, to byl v kostce představen program naší koalice. Možná by bylo na místě říci, že přece jen kostka má 6 stran, máme 6 volebních priorit, přesto je nás v tomto týmu 7. Tak by možná logicky mohla zaznít otázka, čeho budu garantem já. Tak já se dovolím přihlásit se k tomu, že budu garantem tohoto týmu, že se jedná o tým čestných, poctivých, slušných, pracovitých, odpovědných lidí. To je moje role, to je moje úloha, kterou považuji za úplně zásadní. A zároveň si dovolím být jakýmsi pokračovatelem jedné z priorit, kterou považuje celá naše kandidátka za velmi důležitou, a to je jaksi pokračování zvednutého praporu, který na nižší úrovni zvednul náš předseda regionu, pan senátor a předseda senátu Miloš Vystrčil, a to je příslib, že budeme vždy hájit principy svobody a demokracie v této zemi. A poslední na závěr, než dáme prostor vašim dotazům, možná můžete své zraky na ten náš roll-up, takové heslo, které si myslíme, že skutečně bychom chtěli, aby si mohli říct všichni obyvatelé Vysočiny, ať už to budou obyvatelé malých obcí nebo velkých měst, aby doma bylo opravdu nejlépe, to je heslo pro nás. Děkuji vám a teď je řada na vás. Pan senátor. No, já se hlásím, protože jsem samozřejmě na jednu věc zapomněl, tak toho využiju. Já jsem teda zapomněl říci, že k podpoře naší kandidátky, čeho si velmi vážíme, se přihlásil předseda Svobodných, pan Jiří Strachota, který je krajským předsedou Svobodných tady na Vysočině. Najdete ho také na 43. místě naší kandidátky a nás to velmi těší. A chtěl jsem za to poděkovat, za tu podporu, a jsme i rádi, že přímo osobně podpořil naší kandidátku, byť je to 43. místo. Velmi si toho vážíme a věříme, že jeho zkušenosti, které jsou zejména z oblasti energetiky, dokážeme využít. To je jedna věc a řekl jsem, že to využiju, tak ta druhá, kterou řeknu, je, protože se mi na to někteří z vás ptali, toto, prosím vás, to je zvonící Vysočina. Zvonící Vysočina, a jestli jste to tady dobře poslouchali, tak zvonila pozitivně. Pozitivně zvonila, protože my chceme být pozitivní, chceme pracovat pro Vysočinu a ne proti někomu. To tady jasně bylo slyšet a jasně bylo cítit, což si myslím, že je veliký vklad do té komunikace i do té volební kampaně z naší strany. My chceme být pozitivní, my chceme jít dopředu. Ti, co chtějí jít s námi a souhlasit s naším programem, nech jdou s námi. Ti, co nechtějí, tak ať vymýšlí něco jiného, ale dělejme ty věci proto, abychom šli dopředu, abychom zkvalitňovali ten život, a ne proto, abychom ukázali, že někdo jiný dělá něco špatně nebo neumí. Už jsem řekl všechno. Děkuji, pane předsedo. Tak dámy a pánové, já se asi ujmu
darování v tuto chvíli. Poprosím, pokud máte dotazy na pana předsedu, na mne či na kohokoliv z kolegů a kolegyň, tak se prosím ptejte. Vidím první zvednu toho od pana Mareše. Já se tam představa ODS a starostku o příští krajské vládě, to znamená jeden hejtman, kolik náměstků, kolik radních. Tam se z toho pohledu, že třeba v Jihlavě je model pověřených zastupitelů, to znamená, jestli ODS by přistoupila na tento model a případně jaká je představa o rezortech. Zdali to bude zhruba tak jako dosud, anebo budou vřízeny zvláštní rezorty podle vašich představ? Tak za mě je ta otázka předčasná, protože my jsme jenom jedna koalice, která se uchází o úspěch ve volbách, bude samozřejmě záležet na složení celé koalice a na dohodě koaličních partnerů, ale vzhledem k tomu, že jsme konzervativní strana, tak já v tuto chvíli nemám připraven žádný speciální model, který by nahradil ten stávající. Myslím si, že tak, jak je to dnes na kraji rozloženo, odpovídá to kompetenčně i odborně oblastem, důležitým oblastem života v kraji. To znamená, nemáme v tuto chvíli připravený nějaký jiný model, ale to se samozřejmě po volbách podle volebního výsledku a podle složené koalice může změnit, a to je naprosto legitimní. V tuto chvíli nikoli. A bude ctít ODS zásadu, že hejtmana staví vítěz voleb, anebo bude to možné tak jako v Jihlavě dohoda těch ostatních? Já si myslím, že je to otázka využití všech možností, které zastupitelská demokracie umožňuje. To znamená, v tu chvíli nelze říct, jestli to bude tak, či onak. Vždycky bude záležet na výsledku voleb a na vlastně poměru těch sil, kterými bude možno sestavit vládnoucí koalici. Čili může dojít k tomu, že hejtmanem nebude lídr vítězné strany ve volbách? Za mě to nelze vyloučit, je to naprosto legitimní možnost. Děkuji. Vidím paní Pechovou. Naše představa je jedna věc, realita je druhá věc. Máme za sebou období, kdy jsme v podstatě většinu svých jaksi aktivit směřovali do online prostoru. V tom online prostoru samozřejmě se bude dál ta kampaň odvíjet, ale moc rádi bychom, aby situace, především ta epidemiologická, umožnila to, aby jsme mohli dělat na Vysočině kontaktní kampaň. Já za sebe musím říct, že jsem na Facebooku představil svou volební dodávku, která je dostatečně velká, vejde si do ní vlastně spousta novinářů, kdyby bylo potřeba, a jsem připraven jezdit až do voleb po Vysočině, navštívit kolegy starosty a kolegyně starostky, jsem připraven navštívit všechny města, tam, kde budeme vytvářet nějaké aktivity, připravujeme program v podstatě a kalendář na našem webu a tam budeme pravidelně ty akce dávat. To znamená, rádi bychom tu kontaktní kampaň všichni dělali a především diskutovali s občany Vysočiny a mluvili s nimi. To si myslím, že je v kampani prostě zásadní a pro mě to není minulost, pro mě je to pořád aktuální. Co se týče nákladů, tak naše kampaň se pohybuje zhruba v objemu 1,5 milionu korun. Tedy skromná kampaň. Já se ještě zeptám, představa ODS o růstu platů v sociálních službách a ve zdravotnictví, čili tam, kde je zřizovatelem kraj Vysočina, máte nějakou představu v příštím volebním období, jak by měl ten růst mest a odměn vypadat? Tak bavíme se o mzdách ve veřejném sektoru, to znamená, ten primárně určují tabulky, to znamená nařízení vlády a tam není jaksi žádný velký prostor ani pro zřizovatele. Zkrátka pracovníci v sociálních službách i ve zdravotních službách se řídí ve veřejném sektoru nařízením vlády a potom nějaký osobní odměňování už je závisí taky na hospodaření jednotlivých organizací nemocnic a zařízení sociálních služeb. Já jen doplním, že v našem programu, když se to podíváte, tak můžete nalézt, že počítáme s větší autonomií ředitelů, byť asi v sociálních službách je to i dneska poměrně dobré, tak třeba ve školství si myslíme, že rozhodně ta autonomie ředitelů je potřebná, protože jsou to oni, kteří vlastně mají zásadní vliv na to, jak to zařízení funguje. Není to někdo z kraje, kdo jednou za rok přijede do školy a říká, jak by to tam mělo vypadat. Tak to prostě fungovat nemůže. Já si můžu dodat, co se týká nemocnic, tak my si uvědomujeme, že kvalitní nemocnici dělá především kvalitní personál, a to odborně zdatný a lidské empatický. Vše ostatní se dá snadněji zařídit.
Ve zdravotnictví to je ovšem komplikované, protože ty úhrady jsou dány centrálně legislativou skrze úhrady přes zdravotní pojišťovny a je to velmi komplikované. Já doplním ještě poslední větu. Samozřejmě jako ředitel právě takové instituce, na které jste se zeptal, musím respektovat to, že tu politiku odměn určuje vláda, ale na druhou stranu každý ředitel, každý vedoucí pracovník by měl mít možnost nějakou formou odměnit ty dobré pracovníky, ty schopné, ty zodpovědné a měl by mít možnost je motivovat k tomu, aby skutečně oni byli tím zlatem, které v té organizaci si každý ředitel a každý vedoucí pracovník snaží udržet co nejvíc takových lidí a co nejdéle. Je to dobrý, ale je to málo. Když ten člověk skutečně nechce, takže má zařízenou ambulanci, tak to vlastně nepomůže. To by chtělo změnit zákon. Jestli budete vaši ambici je směřovat až takhle tu svou činnost na kraji, nebo to není možné. Ne. Tak já na to odpovím, jak to vnímám já. Je to obec. To znamená, v rámci samosprávy všechno, co je možno v krajském prostředí a prostřednictvím zákona o krajích a legislativy podpořit z těch věcí, které vnímáme, že jsou potřebné nějakým způsobem změnit nebo posunout, tak ano. A zároveň hodláme využít úplně všech možných prostředků, ať jsou to naši zástupci parlamentu, senátu, ať je to účast kraje v různých strukturách, jako je asociace krajů, tak si myslíme, že to je velký úkol pro kraj, aby prosazoval tyhle ty věci a snažil se je do národní legislativy prosadit. To si myslím, že musí jít ruku v ruce a mělo by to skutečně přinést ten efekt toho, že se budou snažit jako obě dvě tyhle ty strany. Já bych tomu jenom dodal, že tím naším cílem není totálně změnit systém, protože skutečně ty prostředky na sociální nebo zdravotní služby jdou buď ze zdravotních pojišťoven nebo částečně z dotací z Ministerstva práce a sociálních věcí. To, co je naším cílem, ale je posílit motivační složku a posílit podporu těch, co pracují kvalitně, jak tady říkal pan Vítězslav Šerek. To znamená, my jsme schopni z prostředků kraje dosáhnout toho, aby ti, co opravdu pracují, opravdu mají výsledky, byli odměňováni lépe, než ti, co tak nečiní. A to zvládneme i z těch prostředků, které dneska máme. To znamená, nebudeme propagovat a prosazovat rovnostářství a odměňování těch, co poslouchají, zejména poslouchají, ale těch, co jsou aktivní, vymýšlí nové věci a tlačí ten kraj dopředu, stejně jako ti lidé na té kandidáce. Ještě jinak řečeno, dovolím si krátké doplnění. Samozřejmě, že my respektujeme, že je zákon, to respektujeme všichni, ale zároveň jsme v systému parlamentní zastupitelské demokracie a úkolem toho kraje je přenášet podněty z obcí a krajů do vlády a do senátu a do parlamentu, aby k těm změnám docházelo. To je princip toho systému, který tady máme. To znamená nevymlouvat se, toto je státní správa, s tím my nic nemůžeme, toto je zákon. Naši snahou by mělo, pokud ty zákony nejsou optimální, tak je změnit a dávat podněty k tomu, aby skutečně k těm změnám docházelo. Já si můžu ještě doplnit, tak samozřejmě my po stránce obcí, tak co můžeme pro své občany udělat, tak samozřejmě rozhodneme v rámci obce a tím, že jsme se rozhodli kandidovat, tak jsme chtěli, aby ty obce byly slyšet. A samozřejmě musí být slyšet i na kraji a tím, aby vlastně kraj podpořil ty aktivity a my pracujeme jako zástupci širokých mikroregionů a je potřeba vlastně, aby kraj slyšel ty naše požadavky a podmínky, aby se to pomohlo těm obcím a samozřejmě budeme apelovat i po stránce, pokud budeme v krajském zastupitelstvu, tak aby ty podmínky samozřejmě se změnily celostátně. Dělali jsme různé petice a různé naše návrhy a v některých jsme uspěli, takže
My v tomto pracujeme, aby samozřejmě ty podmínky starostů a občanů se zlepšily, takže určitě budeme na tom pracovat dál. Pokud chcete nějaký konkrétní příklad, tak teď se podařilo i s pomocí obcí, naši kolegové starostové byli i v Praze, dosáhnout toho, aby v rámci kompenzací a ztrát, které vznikly obcím z důsledku koronavirové krize, každý občan obce do obecní pokladny dostal 1200 korun. To znamená, to je prosazení té změny toho zákona, kdy každá obec dostane na každého občana posílit svůj rozpočet o 1200 korun. A Liberecký kraj podal nyní návrh zákona, který totéž činí pro kraje ve výši 500 korun na občana. A kdyby naši kandidáti uspěli ve volbách, tak bychom určitě podobný zákon také předkládali, protože ale tu sílu dnes nemáme, tak kraj Vysočina například tento návrh zákona nepodporuje, aspoň já o tom nevím a chci to řešit jiným způsobem, který vlastně ty peníze, které případně kraje dostanou, podmiňuje tím, že budou říkat, kam půjdou i jednotlivá ministerstva nebo obecně stát. To znamená, to je ten rozdíl. My bychom chtěli tou legislativní iniciativou dosáhnout toho, aby ty kraje, stejně jako obce, dostali to, o co přišli díky například teď té koronavirové krizi. Tak, pane Mareši, ještě. Já bych se ptal, v krajské politice ODS je spokojená se současnými partnery, případně příští koalice může vyrůst na půdorysu, řekněme, současné koalice, anebo koho ODS vidí v krajské politice jako ty, řekněme, nejbližší sousední strany a případně, jestli už víte, s kterými stranami byste rozhodně nechtěli spolupracovat v příštím období. Já myslím, že jsme to za nás už řekli několikrát, my jsme připraveni k diskuzi a komunikaci se všemi, kteří budou ctít demokratické principy naší země a zároveň vylučujeme spolupráci s komunistickou stranou. Tak, dámy a pánové, pokud nikdo z vás už nemá žádný jiný dotaz, já bych vám chtěl moc poděkovat za účast, předám ještě na závěr slovo panu předsedovi, který se bude chtít rozloučit, ale jinak za mě prosím, přijměte jednak nabídku. Pokud byste potřebovali, chtěli jakékoliv informace, které byste nenašli, buď to na našem volebním webu probuďmevysočinu.cz, případně na mých stránkách, můj telefon je veřejný, kdykoliv prosím volejte mě, komukoliv z mých kolegů a kolegyň a na závěr bych si dovolil vás pozvat na malé občerstvení, dejte si kávu a nějaký sendvič, protože je čas oběda. Ještě jednou děkuju za vaši účast a za váš zájem, budeme se těšit někdy příště a ještě předám závěrečné slovo. Já jenom se přidávám, děkuji vám za vaši účast, prosím, abyste pečlivě sledovali, kdo co říká a kdo co dělá. Pokud budete mít jakýkoliv dotaz, tak se obracejte na naše kandidáty, kontakty máte v té tiskové zprávě a půjde tisková zpráva elektronicky, rovněž tak můžete kontrolovat, zda plníme či neplníme náš program. Děkuji vám za účast a těším se, že si společně dáme kávu.